if I'd rule the world. Yeah. I got a feeling that I wouldn't mind to party all the time. That's right. If I'd rule the world, I'd tell them that this night was never ending. So don't stop the dancing. Everybody. Until it's the end of the world, or at least until we're gone. So let's move into this music and for once just lose control, as we find out where this party ends. And tonight we're letting go. Cause if tonight is the night, then I just might fall in love with the girl of my life. Then I hope she's the type that'll party all night on the dance floor like she's the queen of it, right? Getting crazy all night long. Pretty lady, it's your song. So we gon' party until it's the end of the world, or at least until we're gone. Come on. On the dance floor like she's the queen of it, right? Getting crazy all night long. Pretty lady, it's your song. So we gon' party until it's the end of the world, or at least until we're gone. Come on. Hay que tomarlo sin ningún apuro. Despacito.
despacito. Lo vamos pegando poquito a poquito. Co řekneš Mírovi, až ho uvidíš, nebo respektive co mu uděláš, či provedeš? Pocem, vole! Já měl lano v baťohu, tak jsem ho zapřál. A přijedeš jak Neville nasranej do cíle. Ty máš zase další pitlík, vole, tak máš pitlík na telefon. Pitlík na duši. Pitlík na všechno. Pitlík na všechno. Přesně. Pár. No, máš zafoukáno. Ty máš ty mampáky u sebe? Jo, ty vole, dělal jsem ti je zčořil, vole. Víš, jak, nevím, jest, dojít, vole, nevím, jestli to je zvyk, ale už byli u mě v kapse náhodně. Peček jste poznáte, ale mi duší, vole. Ty ho rozpácháš, vole. No, když jakoby prostě už poletím takhle, tak kolo takhle. A já dolítnu nějakým způsobem. No co, ty si tyko musíš jít kolo, protože... Tvoje kolo je obsedný teďko o moje kolo. Ty vole, moje kolo začíná zapadat do bažiny. Já se ještě vůbec vytáhnem. Jak tvoje kolo? No. Kakýho kolo? Kaký tak. Máš kolo v bažině? Já ti mám teda fakt jako zkusit. To nedáme, vole. To musí být, vole. Kokotné, vole. Tak povezeš mě a já budu držet kolo. A ty pojedeš na kakýho kole. To by šlo, ne? Ty vole, ne. Jak to zní dobře. Já nepojím na kakýho kola. Já povezu tebe a no. Kola. Na kakýho kola, který má magnetický hydraulický brzdy. Ty vole, to ulítne, vole. Pojedeme spolu na Vencov. Vencov pojede na kakýho. Jedině. Ty vole, to si rozbiju držku na to. Sundáš si ten vepředu, ten držák na ten telefon. Ty vole, si mi rozmrdáte kolo, tak vás zabiju. To už se s ním rozluč teď. Jasně. A na mě nezníš kakýmu kolo, já budu si vrátit. To je důležitý. Jo. Ten tacháš, když tak taky nějak tento... Nějaký škody budou, no. My se budeme snažit minimalizovat. Já si dělám pedelo. Ty vole, na takový mrtce pojedu, vole. Co? Fakt jsem mrtce. Co? Ano, pojď v klidu. A kde budeš sedět? Já? Na židli? No ty vole.
Ten tachá, kdyby si vzal, tak bych se možná vešel sem. Takhle bych to nějak... Ale to mi rozmrdá ty myčky. Pojďme co, pojď si převzít stroj. Technická přejímka je dobrá. Technickou to prošlo. Počkej, jenomže já mám, vole, zase ten bagel, vole. Tak já ho vezmu. Ono to půjde. Tak ty vezmeš bagel. Ty krásno. Ještě mi praskne, vole, lanko nebo něco, vole. Rozmrdám si držku, vole. Tak já budu jedině rád. Protože, vole, co... Ten tachák, vole, nebo jak to povezete, vole. To uvidíš na videu potom. Ty pičo. To bude masakr, vole. Počkej, ty tomhle musíš chytnout. Vole. Že to kolo má nějakou nosnost. Já vám říkám, jestli mi to kolo rozmrdáte, tak jste mrtví, vole. Oba dva, vole. A nebudete mi stíhat utíkat, vole. Co, a to musí nějak držet, vole, to kolo. Počkej, ty pičo. Jo, tak si vidět, to nebo vidíš, vole. To neudržíš, vole. Jedem? Myslíš, že to udržím, vole. To si rozbijete držku, vole. Ale nevím, normálně to dej, vole. Normálně ho dej vedle sebe tady, ne, vole. Asi jo, vole. Tak ven co, můžem. Jedem? Ty krávo, vole, co to je do píči, vole? Je, ona tam je tráva. Na to až se tráva. Spadu řetěz, vole. Jak to mohlo takhle vyhnout? Počkej, vole. Hej, tam nedojedem, vole. Já nechci přijít, vole. Počkej. Vole, co to je? Už tam byla jenom tráva, počkej, vydrž. Já tak uměle, ty vole. Jo. Ty vole, to kolo vůbec... Počkej, za mě brzku, vole. Ty králo, to jsou bomby na to zadní kolo. Já musíš utrnát. Cože? Tohle jsme v záběru, tady ve stopě musíš jet. To jsi říkal, jaký bomby na zadní kolo, doufám, že ne na moje, vole. Hele, jak je to? Ještě pohled na míru. Míra utíká do Benešova. My mu jedeme sehnat pomoc. Předboj. Přesně. Práce.